25,833, to znamená v tuto chvíli prvé místo. A poslední kategorii pětiletých klisen se představuje Pavel Holešovský, klisna Armen 1, Martin Kovák, obora Bahenes. Klisna Armen je registrovaná v plemenné knize slovenský teplokrevník, ale její původ je kompletně německý. Otcem je holštínský jeřebec Lordáno, působící několik sezon v České republice. Sám Lordáno byl Lord. Matka Amareta je zástupkyně německé plemenné knihy Zweibrücken, to Amaretto D2 a dále je Atlantik. Chovatelem i majitelem této knihy je Pavel Kodziolka, Petrovice Uhané. V průběhu letošní sezóny získala tato knihy kvalifikační kole 1. třetí místo. Po této klisně bude následovat 10-minutová přestávka a pak kategorie pětiletých řepů. Na parkouru bez trestních bodů v časovém limitu.